original edit, no? Really? To by nějaká přeskočka. Ne, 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 no, já nevím, jestli je strom, a jiní pánovi prstenů byly ty oživlý strom. Počinu, mám ještě vůli, že jsme to už dneska kauze je hotový. Co se je těžké všechno? To je z toho, kde je to? Jo. Mám asi 50 rinků v jiných pozicích. Komunika? Koha? Kdo? Kdo půjde? Kdo samý dobrý lidi? Aspoň dneska si to můžeme dovolit, když jsme po světě. Na se dá. Dneska jako tebe dovolit. Zase se dá. Až nějaký lidi. Ale díl. Ještě tam žijí. Jsou krásný fotky, co? Já nemám na co točit. Tady máš. Battle. Další. To byl takový citlivý švend. A já si myslím na to a proto se cítím líp. A ty nohu necítím. Dobře. Co přepěl? Na poslední dny si necítila, co ty zvolím. Jsi takový zvolený smích. Jsi zapěl jako hra. Jsi šel spát. Ty můžeš se střílet. Můžeš se střílet. Takový beatník. Romantický beatník. Jakým smíjeme očička, ono to taky asi není možná. Taký můj takový blkot. Tam na obrázku jsou ruka. Na kolena. Je to tak. Má posvěta.
mě do toho. Konečně spát! No ne, počkej. A nehybej se, musím to rozmažit. Nehybej se, dělej, že hraješ, ale... Dělej, že hraješ, ale ty hýb se. Chcete opravdu zhubnout? Kupte si zítra Mladou frontu dnes s časopisem Ona dnes. Sledujte největší seriál o hubnutí. Boříme mýty kolem jídla. Při dietě si klidně můžete dát knedlo vepřo. A pozor, to tělo potřebuje stejně jako cukr. Poradíme, jak se dobře najíst a zhubnout. A navíc jídelníček den vodní na lidičku zdarma. Jen s námi skutečně zhubnete. A navíc zdravě. Nejlepší hubnutí už zítra v časopisu Ona dnes. Mladá fronta dnes. Stojí za to číst každý den. Ještě na kameru. Na kameru. Demonstrace, demonstrujeme. Velká. Pro novináře. Šumava. Šup. Ještě, že to má takovou hlavu. Dobrý, díky. Ale jsem ze Šumavy. Počkáme na ně. Já jsem dal přes držku pro jistotu. A druhej! Číka! Hodí to. Jo, ona je tady přivázaný. To by byl horáč tohle. Překažení demonstrace.
A je to. Ukaž transparent ještě. To je pomsta Šuma, pomsta Krkonoš. Fuck off jenom. Jenom ty Krkonoše nejde. Jenom fuck off je vidět. Já vemu tuhle lajku. No, ale tam to putí, ne? Ty se nabají. A čo to ješ sám? Fuck. Ale to normálně připlácí. No, takhle. Jo. Nejde dobít, jako. Zbrání. Jo. Hezky. Jo. Jak se to plápolá hezky. Šumbalba. Super. Já se musím taky vyfotit, jo. Helečko, takhle. To památničku. Hodí, máš dobré prefer. Já nemám, mám nějaký pravdu. To mám za účest. Nic neřekne. Číkaj, jak se tam škvává. To je hezký. Z dobrý perspektiv. Zamávejte mi do foťáku. Zamávejte. Zamávejte nám všichni. Ahoj. Ahoj. No, úplně mi to napadlo právě. Ale zase... Thank you.
tě ulíbí. Ale on to říkal včera, ne, že nějak... tak ty to říkat nemůžeš. Že to bylo zelený, že jo, předtím, že se tomu nějak říkalo zelená, Tunisko zelené. A jako předeknou. Tunisko krásné. Tak ono to i chmete někdy v únoru nebo to, ale... Nebo ne, ale to vydrží strašně krásně.
jednu a na sklo. No, jako, ne, tak ono asi, já nevím, no, asi líp. Jakože... Ach jo, no, já musím ten deník nějak poskládat ještě. Ty jsem na to ani nekoukl. Ne, nějaký takový časopis, jakoby asi, nebo knížku, no. Já musím to nějak vysázet a nevím.